Dovolte mi, abych představila pana hejtmana Martina Půtu, pana náměstka pro zdravotnictví doktora Přemysla Sobotku, pana kurátora výstavy doktora Lubora Lacinu a vedoucí odboru zdravotnictví paní doktorku Alenu Nigrovou. Koho vidíte po levici pana hejtmana, kdo není k poznání, je náš infekční náměstek Tulpa. Jak vidíte na barvěných hlasů, tak jsem také pamětník a musím teď neskromně říct, že název je 100 let a já zdravotnictví znám 50 let, takže některé přístroje a některé věci, které tady jsou vystaveny, tak byly pro mě běžnou součástí medicíny. Já bych chtěl v prvé řadě poděkovat z tohoto místa panu kurátorovi Lacinovi, šéfce svého odboru a jejich děvčatům, a tady mi nezbyde nic jiného, než vyzdvihnout Blanku, která odvedla vynikající práci, ale i ostatní děvčata. Jsem moc rád, že se tady v tomhle hojném počtu můžeme potkat na zahájení unikátní výstavy ke 100 letům zdravotnictví nejenom v Libereckém kraji. Chci slíbit, že standardy, které tady vidíte za mnou, nebudeme novém pavilonu Liberecké nemocnice nějak v budoucnosti naplňovat. Naopak to má být připomenutí toho, kam se zdravotnictví za těch posledních 100 let posunulo. Možná nám nikomu neuškodí, když se trochu připomeneme, jak vypadalo ještě před několika málo desítkami let, protože řada z nás si takové zdravotnictví ještě pamatuje. Myslím si, že připomínat si to, jak se zdravotnictví ví, je důležité i z toho pohledu, že to všichni tak nějak společně financujeme. Tak já moc děkuju za tuhletu výstavu, za obveselení některým členům rady kraje a pevně věřím, že výstava bude mít mnoho návštěvníků a že bude také ukazovat na to, jak je důležité, abychom v tom vývoji zdravotnické techniky a vybavení, které máme v nemocnicích, nějak neustrnuli. Pěkné odpoledne. Tak dámy a pánové, dobré odpoledne. Já bych vás chtěl přivítat za Severočeském muzeum v Liberci, které se na výstavě podílelo. Já jsem osobně moc rád, že jsem se tady na té výstavě mohl podílet. Rád bych poděkoval panu náměstkovi, doktoru Sobotkovi a odboru zdravotnictví, že jsem se mohl stát součástí toho týmu. Byla to pro mě bezvadná, zábavná práce. I protože zdravotnictví byl ještě před rokem obor, který jsem znal výhradně z ordinace, tak bylo fajn, že jsem se na to mohl podívat, mohli jsme všichni podívat zase z hlediska historie, fotografických materiálů, trojezdných předmětů a tak. A pak bych chtěla zvlášť poděkovat Blance Ptáčkové, pak Nadě Veselé za tu část praktických ukázek, přístrojů, nástrojů a podobně, což shromáždila také ze všech možných nemožných zdrojů. Ještě jednou moc krát děkuji. A nesmím zapomenout na jednu osobu, která je duchem všech výstav, nejenom té naší výstavy, a to je pan Paul. Přišlo mi, že naše výstava se stala i jeho výstavou, takže za to moc krát děkuji. Thank you.
Já si to trošku otevřu.